prostě víš. A ona se začne jako cítit dávit a teď už nekouší, teď už nekouší. A ona tam ještě zádu nemá zuby, víš, oni nám z toho další. Já vím, ale já nechápu, když pořád že... Krás. Podívej se. No co? Patří to k ním? Počurali to, počurali. Oh,